kolem dokola. Proč ztrácím vidláky? Mně něco chybí a oni utíkají. Hadry mi chybějí. Jo, mě chybějí hadry. Co mi ještě chybí? OK, tak počkej, tak v rychlosti. Hadry, hele. Tyhle. Gunbouty docela rychlej, ne? A my tady máme nějakou loď. Fregata, to je pomalý jako... A počkej, já se potřebuji se podívat, kde máme hadry. Tady nemáme hadry. Tady máme hadry. A co ty jsi zač? Jo, ty jsi úplně krásně tady. Díky. A... všechno. No, tak. Ta, která nemusí být spojená cestou, má svůj dosah. OK. No, zase jako po... po cestě... Hele, on si koup, ona si koupila, ta mrcha si koupila... Měš, navrať to, ty čuzo. A po cestě to nekříč, neřve, takže... A pokud je to pravda, tak to postavíme ale jinde, takhle, protože tam se bude stavit další ta... ta... OK, tak to počkej, tak schválně. Protože tady mi to nikde zatím nevidím, kolik mám elektřiny, nebo elektřina je jako surovina, nebo provides electricity to connected factories. Oh, ono to udělá elektrifikaci těch ulic a cest. No, tak to je pěkný. Tak to je moc pěkný. Jo, ale jenom v takovém krátkém dosahu. Tak to není hezký. To je moc hnusný. OK. A tady jako samozřejmě nic, že? To bych tady musel... Jo, ale když to nefunguje ten quest, tak co se čílíš, dětku? Zabagovaný quest. Jo, to má velmi krátký dosah teda. Wow. No a teď to... Okay. Asi jsme museli odjet z nějakého dosahu. Pak se to jakoby zresetovalo. To je, že to má dost malej... malej dosah. Já mám většinu, ale... tady, což... Oh! Hello! Nazdar. What? Jo, bojujou fregaty tam. Dobrá, hele, to můžeme udělat takhle teda v tom případě. Tam já stejně potřebuju ten... Ship under attack. Jenom jeden na přístav. Co to je za zradu tohle? To je hnus. What the fuck? Počkej, ale to znamená jako, že já musím vybudovat, protože to potřebuje koleje, tak já musím mít koleje jako tažený odsaď až jako sem, když tady budu chtít postavit elektrárnu, je to tak? A koleje se ale nedají stavět. Dají se stavět. OK. No tak jo, tak to je v pohodě asi.
What? To je pecka, viď? To je super pecka, no. To je tak peckovní, až z toho radši budu zase dělat něco jiného. Ne. No, tady máte fabriku. Co jsme to dostali? Jo, self repair. To je slušný. Jo, to nějak nestíháme. To stejně nestíháme splnit časově. Dobrá tedy, takže já když budu chtít vytvořit tady elektrárnu, abych zazásoboval tohle všechno elektřinou. Takže já budu potřebovat tady postavit tohle 400 maintenance, to je fakt skvělý. Pláceme třeba semhle. Tak a to bude chtít teda... No jestli to vlastně nebere, to je jenom storage, ok, tak nic. A jo, prosím tě, už jsem měl kafe. Už jsem měl dneska kafe. Tohle je všechno elektrifikovaný. Jak to má teda dosah? To je solidní dosah. Ono vlastně jediné, co to dělá, tak je, že to zvedá produkci, že? No, teda a to, některý budovy to vyžadují úplně, takže bude muset třeba tady postavit. Úžasný. To mě štve, že se to nepovedlo. Dobrá, takže my postavíme koleje a koleje povedou asi odkaď kam, to fakt netuším, protože tady není nikde místo na toto vést. A jo. Můžeme to vést jako takhle. Ne. Ne. To... A, ah, přes dvě to nejde, okej. Okay. Dobrá tedy, takže tudy mám. A tady není kudy mám, takže to je taky krásný. A... Teoreticky tady je kudy má, tady se to může protáhnout. To je stupidní, to je fakt stupidní tohle. Tohle můžeme posunout někam dopryč. Tohle můžeme vzít a posunout to, tohle můžeme vzít a dát to někam. Asi do háje a... Aspoň se zbavíme těch prken. A tady to samozřejmě co? Tady to samozřejmě nepůjde. Já to nechci vést skrz to město tady a tady bych musel odstěhovat farmy, to už se mi taky nechce. Vést to kolem dokola, to je možnost asi vést to kolem dokola, ale to je takový... To už vyjde asi na stejno. Takže... Pojď sem.
To abyste si, když začínáte, jako možná... dělali... už... předem na to místo. Au. Tak možná za dva roky tam dojede mašinka. Tak jo. Tyhle ty věci vyžadují elektřinu? Může... Ježiš, škoda, že tam nepíšu jako kolik... Jo, kolik to zvedne produkci, jestli to má smysl, nemá smysl. A tak dále, to jsou takové věci, které oni vám tam neřeknou. Kaučuk, co kaučuk? Tady, pojďme sem do nového světa, tady to je jednodušší. 31, potřebujeme víc kaučuku. Potřebujeme... Wow, rum tu není vůbec. Rum došel, co cukrová třtina. Ty je dost. Kolik toho vezeme? 50, ne? Jo. Jo, my nemáme ponča. Ponča. Jak to, že nemáme ponča? Jo, vy nemáte alpačí... Okej. Grejduj to, ty nestíháš. Jo, takhle. No dobře. Tak to řeknu rovnou, ne? Nemáme... Chefe, nemáme vlnu. Chefe, co budeme dělat? Tak, a máte vlnu. Akorát to bude chtít sklad. Ono, to je přesně takový to jako... Co mi... Píšou občas lidi na YouTube jako a potřebuješ, tohle se ti vyrobí, a jak to je tady, tohle máš půl minuty výrobu a tohle máš půl, jo, nebo třeba, já nevím, ucihel, to máš půl minutu, to máš minutu, a to je jasný, že potřebuješ dvě a jedna, ne, dva ku jedný, a říkám, no, skvělý, a to nepočítá, ale to je čistý čas, jo, jako kdy to vyrobí ty různý zařízení, ale pak jako skladiště mají omezený nakládací rampy, když si to zasekne, když je tam moc věcí. Cesta hraje roli, když budete mít někde část dlážděnou, část normální, to je další věc. Když se to sdílí s dalšíma surovinama, když to vyvážíte, když to dovážíte a jakmile už se to zablokuje třeba jenom pitomým skladištěm, že to nemá rampy, no tak je to celý váj a vůbec se na to nemusím koukat na nějaký tyhle časy. Tak je to celý úplně zbytečný. Máme hasiče tady? Jo, máme hasiče, ok. Takže jako ty časy jsou sice fajn, ale jsou takový jako spíš, já to beru jen jakože takovej ukazatel, jo fajn, dobrý, ok, za ideálního stavu budu potřebovat, já nevím, dvě továrny a jeden důl. Ale v realitě stejně budu potřebovat jiný množství ve výsledku. Jo, proč se to neodkliklo? Pst. Každý místečko musíme zastavit asi. Každý místečko tady bude potřeba využít. A tohle vyšlo krásně. Víc kaučuku. Bude potřeba. Tady je furt dost lidí. Ty lidičky... Chybí mi něco, trošku ponča, ale to bylo kvůli tomu, že jsme neměli vlnu. Jinak to je, myslím, že v klidu, ta výroba. No, uvidíme. Já, to víš, jo. Kafíko chtěj, kafíko můžeme tady, ne, kafíko můžeme tady, jo, tady můžeme kafí.
Tady můžem kávu, kávu, to by chtělo asi začít už trošku kávu řešit. Dobrá, to bude řešit potom, teď ještě ty kola uděláme. Tady děláme jenom kukuřici, mám zatím takhle jako malý, protože víc tady nepotřebujeme. Žrádlo by asi chtěli, co? Tady jsou spokojený, ale i když nemají jídlo, to je zajímavý. Kolik toho máme na tom hlavním ostrově tady? Jestli jim tam něco dovezeme, budeme hodný a dovezeme jim. Můžeme, páry tam dováže. A tři kousky třeba. Tři kousky. A bukaromangos, nalož. On to je štreka teda pořádná, ale oni to nespotřebujou. Jako tři spotřebujou, ale postupně se to tam nahromadí, takže to bude v klidu. A oni navíc jsou v pohodě i bez toho, takže to je v pohodě. Tak, kaučuku jsme udělali. Dobrá. Hele, vezmeme loď. Vezmeme loď. A která... Tahle. Tahle vozí. Nalož mi... Nalož mi 25. A vylož mi to tady. Kšept. Díky. Co tohle z toho? Zinc is being loaded. This resource is going to be loaded as storage is empty. Ah. Jsme... Všechno. Všechno zboží. Jo, okej. Špatný ostrov. Špatný ostrov, tady žádný zinek netěžíme. Tady těžíme. A tak je to prázdný. Tady jsou, tady jenom jeden důl, okej. Nestíhaj. Jo, aha. Výborně, skvělý. Jsem si všiml, že? Jsem na to úplně zapomněl, že jsme to lehce tady zbourali. Tak. Paparaparara. Jo, mimochodem ta velká... Tak já nevím, co to bylo za krizi. Teď najednou máme. Oblečení. No, tak co já vím. Hele, nová expedice. Nope. Tři lebky. To nemusíme. Máme úkol nějaký tady? Yep. Co chceš? Jú, 27 tisíc. Sell to Madame Kahina Collier. Collier. Sell to Madame Kahina Collier? Co Collier? Tak máme. Začínám litovat, že tady nejsou nápisy u těch obrázků rovnou. Lodě čekají. Mimochodem, jak jsme na tom s rumem a s tou látkou? Látka v pohodě. Rumu je úplně neskutečné množství. Prodávejte. I could simply go to press. No. Impeccable. No, to je v pohodě. To je v klidu. To nevím, co je Collier. There's everything that sails out of shipyards, I'd like to commission you build a cargo ship. Ah, the loď, okay. Schooner, gunboat, frigate.
Ship of the Line. To bude asi nějaká special lodička, kterou ještě nemůžeme, co? Wow. To ještě nemáme vodem. Steam Shipyard! Hello! OK. Big Betty. Jo, to je to velký dílo, co po nás střílí v tom za ty piráty. Uvidíme, jak se tam bude, jak to tam zabere. Hezký suchý dok. Tak, jo, a ono to vyžaduje co? Ono to vyžaduje elektřinu. Hej, to je super. A ono to chce kolie, ona chce koliér, co? Což je... To tady taky není? Battlecruiser? What the fuck? Chce koliér. Jako nic? Google jako ne? To jsem zmatený. To není ani jako nějaký slovo nebo něco. Google to taky nevyhledá. What? Je to evidentně nějaká loď, ale jaká loď? Cargo ship, ok, ale jaká cargo ship? Everything shipyards. I'd like to commission you to build a cargo ship to join my trade route and maybe more in future if you meet my expectation. Sell to Madame Carlina Collier. Jo, to je jméno té lodi, ty... What the f... Že to je mé... Ne, počkej. No, tady se to nedá vyfiltrovat na ty. Ne, to není ani jméno ty lodi. Ok, já nevím. Hele, uvidíme, zkusíme postavit, nebo... Hele, škuner, pošle mi tam škuner a... Ale... Vy seš, madame... Kahino. Je to cargo ship, tak uvidíme. Já nevím. Instrukce nepřesné, nevědět, co dělat. Tak jo. Tady se mi už tosuje obchod, to je taky krásný. Takže my budeme muset poslat, zavést elektřinu i zde. To je, řekněme, nepříjemné. A povedeme to podél. Podél. Jo, jenže ono to má... A kudy má to má jako vjet? Jo, blbče, elektrárnu vlastně. Ne, do dní. Sem. Jediné, co jsem našel, a collier is bulk cargo ship designed to carry coal, especially for naval use by fire warships. OK. To bude cargo ship, to bude tohle z toho. To bude prostě cargo ship. Dobře, to píše cargo ship. Je to pojmenovaný cargo ship. A teďka, počkej, ale otázka. To je trade ship. A tohle je vyloženě
pojmenovaný jako, ta se jmenuje Cargo Ship, teda ono tam taky napsáno, že to je trade ship v popisku, ale jmenuje se Cargo Ship. Takže škuner to asi nebude. Já. Chci já mít elektrárnu třeba, co nemůžu, já nemám ocel, protože jsem ji utratil za koleje. Víte co je, škoda, že to vidíte jenom, když ji to připojíte k cestě. Jo, že bychom postavili třeba takhle někam. Stromy to přežujou. No, on se to nespojí, když to je jenom plánek. Uvidíme. A jo, myslíš, že to bude ono. No, taky si říkám. Ale že to mám smůlu, protože na to potřebuju... tuhle srandu. Což to teoreticky vlastně můžu vyrobit, protože já to mám. Ale nemám 250 těch inženýrů. Což asi nevadí, protože... Mimochodem, tady není barák, proč? No to ještě nemůžu upgradeovat. Jo, já nemám ocel, blbče. Tohle máme. No, to máme, to máme. A máme vůbec tu? Máme vůbec... Siličky máme, železo máme. Koleje nás stály. OK, tak to asi nesplníme tohle. Takže škuner, kde je škuner? Škuner je někde na cestě. To nesplníme ten quest. Tady je škuner. Tady se válčí. Někde plave něco, někde, že bych si vzal sebou, ne, domů, tak nic. Tak na to prdíme, škuner pošleme zpátky. A... Jo, tady budeme se počkat, až našetříme zase nějaký, ty kolik toho potřebujeme, 20? 40, ok. Vy nemáte co dělat? Je, protože nemáte vlnu. Vy nemáte vlnu? Jo, vy nemáte vlnu. Ah, shit. Tak, to by mohlo stačit. Šnaps nemají, pivo nemají, pivo se sem nedováží vůbec, šnaps tady běje, ne. Jo, on tady není šnaps, úlala. Do dudame, tady máme šnaps. Tak málo jo. Tak to zdvojnásobíme v podstatě. Tak, akceptuji, díky. Pivo. No, ono to nemáme, ale obchodní tu trasu, protože jsou všechny plný, dodudáme. Nazdar kamaráme, vítej. Jo, těch řemeslníků je dost, jenže já jsem tam dost věcí popauzoval, takže... Vždycky já zapauzuju výrobny, pak to upgradeuju, jako farmáře, že? Oni nejsou spokojení. A já, to je ten šnaps, no jo, no. Hele, na novém světě jim chybí jídlo a jsou spokojení, je to zelený. Tady jim chybí chlast a hnedka jsou nespokojení. To je... Klasika. Okay. Takže šnaps jsme tak nějak vyrovnali. Jaký jsme přivezli. Musíte vydržet, nemůžeme to hnedka na tady zmasakrovat ten dovoz. Hele, chleba vyvážíme, protože tady nějak moc chleba. My tady pečeme chleba. Tady nepečeme chleba, protože tady tolik chleba. Proč je tady takový kvantum chleba jako? Wow. Kdo tam dováží chleba? Tohle ne.
tohle, a tady máme. Hele, zruš ten chleba, jo. Nebo ne, neruš to. Dej ho ale jenom na, co já vím, dva. Já to nechci úplně rušit. Tak a v, tady nalož pivo. Pivo potřebujeme dovést. Tak, ak se, ne, 50. Ono bude stačit málo, protože tam bude má. A dáme 10. Tak, tak. Cool. Jo, víte co je ale sranda, že já nemám žádný váleční lodě v novém světě. Si tak uvědomuju. A on se tam docela celkem brzo vrátí ten pirát. Kontrola surovin. Vlna, šnaps, hadry, brambory, chleba, chleba klesá. Mouka naopak, mouky je dost. Já mám myslím, že stopnutý pekárny nemám. Teď otázka, jestli to nepřesunout někam jinam. Dobrý, chmel v pohodě, tohle v pohodě. Rumu, habakuk. Mědi i zinku víc než dost, mosas. OK, tohle bychom teda teoreticky mohli rozjet. Jen tak jako pro zajímavost, ta mašinka jako jede tam? Nebo to je nějaká moc... Okay. Yes. A co, vyrazí?